Robor zdi po levu, pravá 9. Doleva 8. Levá 8, 7. 30. U stromu, levá 3. 40. Levou 2, probrzdí až horizont. Doprava 6, 6. Tyč 7. 7 až horizont. Pravá 6, 6, všechno 7, 6, doleva 4, 4, tyč, do obce 5, tyč a do obce 5, 40, pravá 6 je krátká, levá 2 u domu, 30, popravo levá 7, 8 přes horizont, 30 je po levu do, pravá 8, tyč 7, 7 až horizont nahoře, váš horizont 7, doprava 5, již vypust, na horizont po levu, pravá 1 a pravá 2, váš horizont po pravu je 40 a horizont 7 je 40, po pravu probrzdí, bacha levá 8, tyč propadne, bacha, pravou 6 vypust, to levá 7 vypust, a levá 7, tyč 7, konec zůstaň, doprava 8, až horizont 7, doprava 5, 4, jeď, pravá 1, levá 1, pravá 4, tyče do obce, do, levou 2 vypustí, hned levá 8, pravá 8, 7, přes horizont 7, váže, horizont po levu, levá 1, pravá 1, tyč, levá 1, zrcadlo, a levá 2, 30, horizont probrzdí do levá 7, 7, bacha, obrubník, až konec obce, pravá 2, 2 až horizont po pravu, váže horizont 7.30, po levu pravá 5 přes horizont. Pravá 5 bude přes horizont, pravá 2, 30 probrzdí horizont vidíš, do pravá 6 zůstaň, levá 7 se propadne. Tyč vyklopená i hned, levá 3, 50 bude mostek, pravá 2, to levá 3, 40 horizont 7, váže horizont 7 u značky, pravá 6, 5 propadne. 6, 5 propadne. 40, levá 2, váže horizont 7, váže pravou 6, tady bude pravá 6, 30 probrzdí po pravu, levá 7, tyč přes horizont, a pravá 5, tyč 5, vypust, do levá 2, tyč, a pravá 6 až horizont, vypust, do pravá 6, konec zůstaň, probrzdí balíky, bude levá 7, tyč, zůstaň, pravá 7, tyč 7, popravu pacha do levá 7, tyč, levá 7, tyč, do pravá 7,